Dobrý den, nebo dobrý podvečer, vážení přátelé výtvarného umění. A naším tématem bude výstava Stevena Halla, amerického architekta, který pro někoho možná překvapivě se objevil v Ostravě v roce 2018. Převážná většina Ostravanů toto jméno, předpokládám, tehdy slyšela poprvé. Ale on byl v českém prostoru i vůbec v Evropě přítomný už mnohem dřív. Například v roce 2003 vyšla v nakladatelství Era, vyšel český překlad jeho knihy Paralaxa. V níž najdete celou řadu myšlenek, představ, fotografií, obrazů, reprodukcí, kreseb, které uvádějí do myšlenkového světa Stevena Halla. A právě že ten myšlenkový svět je tématem této výstavy, která putuje světem od roku 2018. Nejdříve byla prezentována ve Spojených státech amerických a poprvé v Evropě v Polsku. Takže Ostrava představuje druhé místo jejího zastavení. V Polsku mimochodem ve Vratislavi mají muzeum architektury, na které se dosud česká společnost nezmohla. A právě toto muzeum častokrát spolupracuje s Domem umění a s kabinetem architektury. Díky němuž ta výstava je zde. Kabinet architektury mimochodem reprezentují Tadeáš Gorička a Jaroslav Němec. Dvě postavy, díky nímž se v Ostravě odehrála celá řada architektonických výstav. Například, když vzpomenu rok 2009, tak to byla výstava architekta Mendelsona a pak celá řada dalších. My se však zastavíme u stavby, respektive ideje stavby, která by pravděpodobně mohla obohatit Ostravu, a to koncertní přístavba koncertního sálu k Domu kultury města Ostravy. Já teď budu hovořit jakožto památkář. Moje jméno je Martin Strakoš, pracuji v oddělení průzkumu Ostravského pracoviště Národního památkového ústavu a zaměřím se na vztah té přístavby a historické budovy. Předpokládám, že většina z vás Dům kultury znáte, že ho navštěvujete a víte, že ta stavba jednak už má leco za sebou, slouží jako takové kulturní centrum Ostravy a představuje význačný takový bod na kulturní mapě. Vznikla v letech 1954 až 1961 podle projektu Jaroslava Fragnera a v současnosti už teda řadu let slouží jako sídlo Janáčkovy filharmonie Ostrava. Takže onen hlavní sál, který bychom situovali sem, slouží jako hlavní koncertní sál a dva další sály, to znamená bývalý baletní sál a sál komorní, tak ty slouží spíše k tomu, že tam Janáčková filharmonie zkouší. A pak je tam ještě divadlo a podobně. No a právě myšlenka, jak opatřit pro Ostravu koncertní sál, je takovým leitmotivem tady této události. Já se zeptám, kdy myslíte, že vznikl takový první velký projekt na koncertní sál v Ostravě? No, kdy jako v tom 20. století, abych to upřesnil, jako byl takový záměr postavit sál, abychom si to zpřítomnili, jo? Proč tady stojíme na této výstavě, byť se samozřejmě týká Stevena Halla, o kterém budeme hovořit, ale ono to spolu souvisí. Tak já vás nebudu trápit, ale je vidět, že to vlastně v povědomí té veřejnosti není. Jo? Takže když se vás na to někdo zeptá, tak mu řekněte, milý zlatý, už v roce 1949 Oskar Olár navrhl Janáčkovou síň zhruba v místech Domu kultury. Jo. 1949. A teď si, ať máme covid, katastrofa, hrůza, inflace, strašné je to všechno, určitě jste slyšeli někdo, to bude strát ohromné prachy. Bude.
A ještě víc. Rok 1949. Společnost rozvrácená po převratu, po válce, chudoba, lístkový systém. Jo, to o tom se nám ani neznělo. Chleba na příděl, maso a tak dále, pomalu. Jo. A on, jako někdo plánuje výstavbu koncertní haly. A v roce 1954 je soutěž na Dům kultury, protože komunistům nevyhovoval funkcionalismus, jo, situace se změnila politická, ale přece jenom projektoval se Dům kultury. Tak jenom, abychom se dostali do kontextu, až tady vyskočí nějaký zase vládce a řekne, ne, to musíme zrušit a kultura, všechno se to musí poškrtat, protože už se o škrtání hovoří, už se to všechno posílá, ne, musíme... Tak jenom, abychom se dostali do situace. Společnost těsně po válce, rozvrácená, projektuje hudební sál. Jo? A my tady brečíme a nic se nám moc neděje v tomto srovnání. Tak jenom, abychom byli v tom kontextu, protože v podstatě člověk by se měl ozvat. Mluvíte, vážení, když někdo tak s ním takový přijde, hlouposti. Jo? Buďte na to připraveni, protože se nás tato diskuze bude týkat. Bude velmi tvrdá a myslím si, že to nebude jednoduché takové dílo postavit. Protože všechno důležité je obvykle o diskuzi a je to někdy o hádání. Není to nějaká diskuze, kdy se tak kamarádsky diskutuje, jde často i o život. A v podstatě v tom může někdo vidět i život. Protože Stephen Hall vlastně vidí svět v komplexitě. V jeho otevřenosti v tom, že není žádné takové to dogmatické pravidlo, že architektura reaguje na svět. A tady si můžeme vidět, jak reaguje třeba na konkrétní stavbu. Ten Dům kultury jako památkově byl vyhodnocen, že by měl zůstat nedotčen. Ale v té soutěži se objevovaly různé návrhy, protože přece jenom architektům se vytvořil jistý volný prostor. Takže část architektů demolovala divadlo. Místo divadla stavěla velký vestibul a zde někde sály. Někteří architekti zase demolovali křídlo kina na druhé straně a tam stavěli velký sál. Stephen Hall to vyřešil tím způsobem, že překračuje vstupní částí tu střední co střední křídlo a halu nebo síň schovává za to křídlo, takový byl požadavek, aby to bylo spíš obráceno do tichého prostoru parku, ale přece jenom mu to nedalo a tu vstupní část vysunuje směrem k ulici. Takže dominantu vytváří moderní dominantu, propojuje ji poměrně citlivě s tou historickou budovou a hlavní akcent sál vytváří směrem nebo otvírá do toho prostoru parkového. Má to svoji logiku. Ono, ten současný sál trpěl několika problémy. Jednak měl špatný prostorový koncept, takže akusticky nevyhovoval. Ale hlavně okny se otvíral k třídě, dnešní třídě 28. října. Kdo to pamatujete ještě před rokem 98, kdy ta okna byla zazděna? Ona tam jsou zvenčí, ale samozřejmě zevnitř jsou zazděna. Tak si můžete vzpomenout, když tam byl koncert, já si to pamatuju jako student, jsme tam chodili na koncerty, tak Janáčková Filharmonie přišla do Pianissima a zašli drčet tabulky, protože projížděla tramvaj. Jo, takže ten prostě celý koncept toho koncertu najednou byl v háji, když to řekneme jednoduše. Ten sál totiž vznikl jako zasedací sál pro zasedání revolučního odborového hnutí, KSČ, rozumíte, může se tam představit opravdu ty sjezdy, jak si delegáti různě tleskají a přednášejí tam plamenné politické projevy, ale rozhodně to nebyl sál pro koncertní provoz. Ono to byl estrádní sála. Estráda přece jenom je trochu něco jiného, je to takový hlasivý, trochu estrádu si představujeme jako vystoupení pop music a nějakých bavičů a samozřejmě i nějakého hereckého souboru a podobně, ale nikoliv jako takový to koncert, který potřebuje soustředění a má různé fáze od těch dynamických po ty tiché. Takže takovým způsobem se Stephen Hall vyrovnal. Ale my tu máme ještě jednu věc. Podívejte se na to. Co tu je? No co je na té výstavě? No modely. Jo. Modely jako to, čím si ten architekt zkouší
vlastně své myšlení. Jo. To, jak to bude v tom prostoru fungovat, jak vlastně si poradí s tím uspořádáním i s tím tvarem. Jo. Takže tady vidíme nějaké, říkalo se tomu hudební pouzdro. I Stephen Hall se takový brání těm futuristickým, že to je laciný futurismus, když v tom nikdy někdo vidí a spatřuje něco jiného. Ale nebraňme se tomu. Ono to je i klidně vetřelec. Vetřelec, který napadl ten náš milovaný dům kultury. No, ono by se o té architektuře taky mohli různě diskutovat i v případě toho domu kultury, ale každopádně to propojení je symbolické. Mimochodem, zhruba v těchto místech stávala socha Klementa Gottwalda. Jo, takže ono to má, ta symbolika se dá rozvíjet ještě v řádu těch minulých desetiletí. Paradoxe, KSČM se neozvala proti, že jim tady jejich vůdce někdo pošlapává, protože už to není prý jejich vůdce. Ale to je samozřejmě další politický rozměr a vidíte, jak na to reagujete, když řeknu takovou věc. No není to přece košer, ale právě máme tu jakési klišé, které prostě nám brání tady toto přemýšlet, ale je to pravda, tady stával vůdce stalinského režimu, no, a v podstatě teď se tváříme, že tam nebyl. On tam není, ale vlastně pořád tam nějakým způsobem je a najednou na něho přichází to víko, které vlastně to úplně překlápí do jiné roviny. A zároveň tu máme další kontext. Sad a hřbitov. To je taky další věc, která vlastně v té Ostravě je jakési napětí. No. Protože ten park, který jinak vypadá, jak vypadá, tak má v sobě tady tenhle tuto minulost. A v podstatě ono se to bude dotýkat, protože tu zhruba někde byla hranice toho hřbitova, zde bylo také vlastně zahradnictví hřbitovní. Takže ono, ta koncertní síň, jako završí nějakou tu uplynulých, já nevím, 100-150 let vývoje toho prostoru, který nejenom, že byl disharmonický ten vývoj, ale možná v té hudbě se zase ty jeho jednotlivé aspekty propojí. Protože musíme říct, že řada hudebníků byla stoupenců toho stalinismu a na druhé straně řada umělců vlastně jim trpěla. Takže v tomto směru je ta stavba symbolická. Ale to už je nad rámec toho přemýšlení Stephena Halla. My se podíváme teď, jakým způsobem on pracuje s různými materiály, s barevností, s tvary, jak uvažuje o architektuře. Já jsem si, kromě toho, že jsem si vytáhl tuto knihu, tak jsem zjistil, že v knihovně Památkového ústavu jsou dva svazky. A vzpomněl jsem si, že jsem si jeden přivezl a koupil. A je tam příznačné, že vlastně právě proto se tady Stephen Hall potýká s památkou. Ale abychom si ukázali, jak Stephen Hall uvažuje, tak já vám tady přečtu takový drobný úryvek. Složité prostupování času, světla, materiálu a detailu utváří jakýsi kinematografický celek, v němž již není možné rozlišit jednotlivé prvky. Režisér Andrej Tarkovský hovoří o filmovém splétání, když popisuje scénu z filmu režiséra Akira Kurosavy Sedm samurajů. Středověká japonská vesnice, probíhá boj mezi jezdci na koních a samuraji pěšáky. Hustě prší, všude je plno bláta. Samurajové jsou oděni do historického japonského oděvu, který nechává nohy z větší části nezahalené, paže mají oblepené blátem. A když jeden ze samurajů padá mrtvý na zem, vidíme, jak déšť postupně smývá bláto a že jeho noha bílá, bílá jako mramor. Tady zdánlivě jsou disparátní věci. Architektura, film,
záběr na celek, boj a detail, noha jako mramor. Ale právě to všechno se propojuje i v architektuře. A já bych tady teď připomenul nedávnou svou diskuzi, kterou jsem vedl s historikem architektury Rostislavem Šváchou po přednášce a prezentaci Stevena Halla, která se odehrávala v polovině října tohoto roku. Rostislav Švácha totiž připomněl a zdůraznil, na co mimochodem Stephen Hall navazuje. A to je zajímavé. Totiž říká, že ho velmi inspiroval francouzský filozof, a to, který se jmenuje Maurice Merleau-Ponty. Filozof, který se zabývá fenomenologií života, vnímání lidského, chápání to, jak člověk vnímá realitu a to, jak vlastně je komplikovaná situace člověka v prostoru. Právě to, prostor, jeho dynamické pojímání s tím náhodou velmi zajímá. Já jsem měl takovou příležitost, byl jsem v Helsinkách ve Finsku v roce 2011 a tam jsem navštívil muzeum Kiasma. To je vlastně muzeum výtvarného umění, které navrhl Stephen Hall a které vzniklo v 90. let minulého století, dokončeno bylo v roce 1998. A právě v tom muzeu je jednak zajímavé, že ono je postaveno do křivky. Vlastně ta stavba je celá zakřivená a hlavní dominantu takové velké haly podlouhlé tvoří vlastně rampa, která je právě do té křivky komponovaná. Postupně se takhle zdvíhá. A právě to vnímání, že procházíme tím prostorem a ten prostor se mění, tak je důležitý aspekt Hallových děl. A my teď, abychom si to zpřítomnili, tak půjdeme na druhou stranu toho výstavního sálu a tam se podíváme na začátek výstavy. Takže z konce na začátek. Viděl, že tam stál Gottwald, že? Ne, ne. To já si myslím, že nebylo to téma. Ale pro nás je třeba to je to zajímavé. Tak, tady máme vlastně šest takových panelů, které nám ukazují různé aspekty práce architekta, ale i různý způsob vnímání architektury. Od to abstraktních tvarů, které zvýrazňuje a modeluje barva, materiál, prostor jako takový, přes různé aspekty psychologického vnímání světla. Světla a jeho působení prostřednictvím materiálu i tvaru, prostoru. Mimochodem, zde máme krásný příklad světlík, který nad námi je, tak právě je komponovaný, aby průnikem toho světla modeloval výtvarné umění a umožnil mu vyniknout. Ale samozřejmě Stephen Hall to dělá rafinovanějším způsobem, nikoliv s takovýmto explicitním, ale různým sochařským tvarováním prostoru, využitím moderních materiálů, skla a různých komponovaných prostor, i včetně toho, že stavby různě zvyšuje nad terén, pracuje vlastně s tím vzdušným urbanismem, s různými principy, které už přišla s nimi moderní architektura, ale architekt jeho naturelu, jeho způsobu vnímání je přetváří novým způsobem. Mimochodem, jeho architektura není architekturou
do které by se člověk, a to je moje tvrzení, zamiloval na první pohled. To je architektura právě toho vnímání. Není to architektura lifestyleových magazínů, které se vyfotí na první stranu, ale je to architektura, kterou by měl člověk projít a prožít svým způsobem. A o tom vypráví jednak ty panely, které tady máte, a potom samozřejmě modely, protože ty modely ukazují způsob přemýšlení. Je to samozřejmě běžný způsob práce architektů na školách, ale já bych tady zdůraznil to, co jste asi někteří, kteří jste byli na prezentaci Stevena Halla v Domě umění, v Domě kultury města Ostravy, zaslechli, kdy on hovořil právě o tom, že upřednostňuje práci v malém týmu. V práci v týmu, kdy právě na každém záleží, kdy ta práce není rozfázovaná na ty malé kousíčky, jako to bývá v těch velkých korporátních kancelářích, kdy každý zpracovává jenom určitou část projektu, zatímco právě v tom malém týmu závisí na každém, jak pojme svou úlohu. A to je asi taky důležité sdělení, nakolik člověk v současnosti předává tu svou tvůrčí invenci technice a vlastně tomu té masové produkci, a nakolik zůstává jako tvůrce, jako ten aktivní a stále důležitý spolupracovník nějakého tvůrčího společenství. O tom, myslím, vypovídá i celá ta výstava, kdy právě tyto díla, a to pojďme se na ně podívat. Nám ukazují způsob práce. Mimochodem, tady tahle ta količ je zajímavá tím, že Stephen Hall, jak už jsem říkal, pracuje s tím, že stavbu vlastně umisťuje do prostoru, zároveň akcentuje stromy, které v tom prostoru rostou po desetiletí a jich se ta stavba neměla dotknout. Komponuje podle toho tu budovu, ale zároveň, když se na ní podíváte, tak tam máte i souvislosti v širším měřítku. Můžete si vzpomenout na dílo německého architekta Hanse Scharouna a jeho stavby, například západoberlínskou knihovnu státní nebo tamní berlínskou filharmonii, kdy právě to stanové uspořádání, to organické pojetí docela dobře koresponduje s tím organickým prostředím toho parku, do kterého ta stavba je vložena. Právě to využití toho tvarového bohatství, těch organických tvarů, odpovídá vnitřnímu uspořádání těch objektů. Není to jenom reflexe, třeba dejme tomu těch stromů, ale i toho vnitřního organismu. Důležité pro architekty nejsou jenom modely tohoto typu, ale potom samozřejmě práce s vnitřním prostorem. Mimochodem, často se hovoří, že právě řez budovou o ní vypovídá mnohem víc než třeba pohledy na fasády nebo půdorys. Protože nám říká o tom, jak je ta budova uspořádána, jak ten prostor vevnitř funguje. Tady zrovna máte řez schodištěm a tom nějakými vnitřními auditorii a jejich propojení vlastně vertikálním způsobem přes patra směrem k základně té stavby. Zároveň, co je na tom poutavé, je vlastně řešení těch modelů, jejich umístění, i včetně využití těch syrových materiálů. A každopádně důležité v tom je i zapojení těch modelů do krajiny.
Jo. Krajina je další aspekt práce Stephena Halla. Tady si můžeme udělat představu, je to rozšíření význačného Kennedyho památníku v Washingtonu, kdy si vidíte, že Stephen Hall vlastně do takové krajinné platformy zakomponoval program toho rozšíření a vytvořil takový systém pavilonu. Je to zajímavé, že ve srovnání s tím takovým neoklasicistním konceptem se vlastně tady nám vytváří úplně jiný prostor, který nekonkuruje té dominantě, naopak je to vlastně takový drobný přídavek, který už potom se zapojí do krajiny a do celku města. Takže to je jeho způsob práce s dominantou, dá se říct, s takovým památníkem, památkou jako takovou a jeho rozšířením. Když se podíváte na ten příklad koncertního sálu, tak tady máte vlastně dvě polohy podobného přístupu, kdy neopakuje tu stavbu, nebere si z ní ten vnější koncept, nějakou kompozici a podobně, ale spíše dbá na měřítko a na to, aby ten přídavek, ten doplněk nebyl jenom nějakým mechanickým prodloužením toho stávajícího objektu, ale aby ho doplnil současným způsobem. No. Dá se říct, že i další stavby dobře se zapojují do krajiny, navazují na ní. To je vlastně muzeum umění, které vlastně protahuje tu střechu a pokračuje v nějakém rozvoji toho městského plánu. Je to vlastně výtvarné umění v Houstonu muzeum, a které má v sobě, když se podíváte, takové kubizující elementy, prvky, které v architektuře v současnosti se docela objevují a Stephen Hall je už využil před řadou let. Já bych se zastavil tady u této kostky. To je vlastně takový pavilon, který o němž je jedna část těch filmů, co se promítají v sousedství. A tady vidíte, že architektura a umění se můžou propojit. Když si čtete třeba texty Adolfa Loose, tak on říká, architektura musí sloužit, má sloužit účelu a vlastně jediný typ architektonicí, který vlastně je uměním, je památník, no, hrobka, něco takového. To je jistě svým způsobem pravda, že architektura má důležitou složku účelu. Každý, když stavíme vilu, stavíme nějaký objekt, tak je tam nějaký prvek účelovosti. Je ale taky pravda, že v určitých společenských vrstvách a v určitých obdobích se nemuseli stavět jen účelové stavby, nebo čistě účelové stavby. Stavily se letohrádky, které sloužily k určité pořádání slavností, k nějakému odpočinku. Stavily se různé pavilony, máte třeba pavilony lázeňské, které slouží k tomu, že je to kryt nad vodním pramenem a můžete se tam postavit. Ale ten účel je takový prostě úzký, ale spíše ten objekt má působit sám o sobě v prostoru, jako určitý prvek, dominanta, staví se rozhledny, ale stavějí se i pylony na určitých místech a samozřejmě ony památníky.
Ale jsou i příklady a jeden z nich vlastně, a toto je model, který ale potom se rozvíjí v takovém pavilonu, který si Stephen Hall postavil na svém pozemku, kdy vlastně sochařské dílo, architektura může být primárně sochařské dílo a to, jak slouží k tomu bydlení, tak je věc další. Ono totiž mohou existovat i nadšenci, věřící v architekturu, kteří si postaví pro praktika, prakticistního člověka, vlastně téměř nebytelnou stavbu. Jo? Stavbu, která může být i pomývá. Třeba v Rakousku bylo docela široké hnutí architektů, kteří vytvářeli stavby pneumatické, nafukovací, jo, které byly dočasné, pomíjivé. Ale i dnes existují architekti, kteří projektují čajové domky, projektují různé sauny a takové věci, které samozřejmě mají tam ten účel, ale to, jak vypadají a to, jak jsou třeba invenčně řešeny, tak daleko přesahuje to účelové řešení, to účelové pojetí. No, a když se vrátíme zpátky do Ostravy, tak to, že jsme tam viděli ten návrh s tím na hola, tak vysoce přesahuje to účelové přemýšlení. A Ostrava byla založena na účelovém přemýšlení. Je to průmyslové město. Takže převážná část zdejších inženýrů, části mnohých politiků a podobně, a s tím se jistě setkáte, mají to účelové myšlení. A to účelové myšlení, to myšlení stroje, když to řeknu takhle úzce, to učení technika může být vynikající, když má plnit nějakou úlohu, když mu zadáte nějaký program, aby ho splnil. Vybudovat jadernou elektrárnu, vést elektřinu z místa A na místo B, zkonstruovat dálnici. Ale u té dálnice, mimochodem, vidíme, že to účelové myšlení tu už úplně nefunguje, protože ty naše dálnice nejsou nic moc. Takže vidíte, že už to tady trošku hapruje. Jo? Ale přece jenom dalo by se to říct. Ale když mu dáte to, že něco je jenom krásné, že můžete z toho mít krásný pocit, tak tam už to může, protože tam už začne uvažit, no jo, ale stojí to moc peněz. Jo? Vytvořit nějakou, prostě dejme tomu, kompozici, udržet třeba aleje podél cest. Vemte si, jak se kácí aleje, cesty se rozšiřují a tam cyklostezka, když se přidá, to v lepším případě, ale většinou potřebujeme, máme větší auta, tak širší cesty a ještě ta krajnice k tomu a podobně. A už nemáte v okolí aleje. Já se ještě v okolí Ostravy pamatuju, tam Jabloňová alej, tam Slivky, tam byly ořechy dokonce. Nikde nic není. Proč se nevysadili aleje? No, k čemu? No, to je ale výsledek toho účelového technického přemýšlení. Běžte na rybníky, Podří. Kde máte ty hejna ptáků, které tam ještě před 30, 40 lety byly? Nejsou. 3-4 labutě, někdy 10, no, to už je moc. Není. Není to proto, že ty zvířata si vzali batůžek, odešli jinak. Oni prostě zdechli. A oni zdechli, protože my žijeme tímto způsobem. A je to tragické. My pořád děláme, že jako se nic neděje, nás se nic netýká, ale ta tragédie je. Já jsem si to uvěděl za covidu, protože každý den jsem chodil do Polanského lesa. Pamatuji si ho jako malé dítě. A ty hejna ptáky tam byly. S dědečkem jsme tam chodili. Není tam nic. Je to vybrakované a zdechlé. A v tom my žijeme. To si vytváříme, tento svět. A takže když tu máme takový závan vzduchu, tak bychom si ho neměli nechat rozbít. A měli bychom uvažovat, jestli někdo uvažuje o poezii, o tom, že svět je komplexní, že má souvislost to, jak žijeme, co žijeme, o čem přemýšlíme a že se to může vtělit do architektury. A že tom je architektura. Tak bychom se toho měli držet. Protože toto může být nějakým symbolický
symbolický prvek změny v uvažování, v přístupu k našemu prostředí. Není to samozřejmě jenom o jedné stavbě, je to mnohem širší problém, ale každopádně je to jednak sen mnoha generací, začátek už v první polovině 20. století. První projekt, abych byl pravdu řekl, vznikl, a to jsem zapomněl a omlouvám se, v roce 1938 už bratři Šlapetové navrhli koncertní síň a osvětový dům pro Ostravu. Takže ještě starší ta historie je. To je jedna věc. A druhá věc, tady máme příležitost vidět, jak se může o architektuře přemýšlet, že architektura není jenom ta stránka splnění účelu, ať na nás neprší, ať je teplo, ať máme komfort, ale že to přesahuje tuto linii a tím, že se umožní vstoupit takovou architekturu, tak tu umožníme vstup i technologiím, které my dosud nezvládáme. Protože postavit tyto stavby znamená plnit určitá kritéria. Mimochodem, jako památkář docházím na určité kontrolní dny. To je jedno, jaké stavby. Ale můžu vás ubezpečit, a to asi každý, kdo jste si nechali něco postavit nebo opravovat a podobně, tak úroveň řemesla a stavebních firem prudce v řadu let vlastně nestoupá, když to řeknu eufemisticky, naopak klesá. Vybudovat koncertní sál je jedním z největších úkolů. Samozřejmě ano, když řekne někdo vybudovat atomovou elektrárnu, je to asi mnohem těžší. Ale z hlediska veřejných kulturních staveb je to jeden z nejtěžších úkolů, protože kromě řady těch praktických záležitostí, tak z hlediska hudebníka s absolutním sluchem, tam je praktická záležitost, a to akustika. A to bude velký problém, jako obecně. A když si vezmete, že v našich zemích nemáme žádný současný a ty nároky splňující sál, a že české orchestry musí jezdit do zahraničí, aby si zahráli, tak trošku směšně působí toho, že pořád si říkáme, no my jsme národ hudebníků, teď máme toho Dvořáka a máme Janáčka, vytahujeme jak králíky z klobouku. Ale vlastně my tu nemáme ten prostor, kde by si ty naše orchestry mohly vlastně kvalitně zahrát. To, že to někdo neslyší, to je věc druhá, ale přece to nemůže být kritérium. Jo, měli bychom takový prostor být schopni postavit. A nebo se nechlubme naší hudební tradicí. To jsou volby, před kterými stojíme. A do toho samozřejmě patří i situace, že žijeme v Ostravě. Ostrava je město, které má úžasnou průmyslovou minulost, má za sebou i tu minulost toho znečištění a podobně. A měli bychom ukázat, že to město je schopno se proměnit, transformovat, že se prostě ta změna může odehrát, tak jako se odehrála změna od společnosti, která byla založena jenom na zemědělství, po průmyslovou společnost. Ty změny jsou celkem nabílední. Vemte si jenom haldové hospodářství, které proměnilo značnou část Ostravy. A my s haldami musíme umět pracovat, buď je nechat tak, ať si žijou svým životem, a některé využít jiným způsobem. A asi není úplně řešením na všechno zapomenout a tvářit se, že v takovém městě, v jakém jsme, nežijeme. Já jsem tady využil tu příležitost, že jsem odbočil od tvorby Stevena Halla, ale myslím si, že to k ní patří. Respektive to je ten ostravský pohled na význam jeho díla, konkrétní stavby, která zatím vzniká v ideích a je na nás, na Ostravě. Samozřejmě rozhodne to i svět, to, jak se bude vyvíjet v následujících měsících a letech. Ale rozhodně naše úloha není jenom nějakých přisedících a takových nějakých oukropků, kteří jsme na kraji. Naše úloha je rozhodně ústřední. Musíme říct, zda to chceme nebo ne. A za mě
je to pro tuto společnost potřeba. Protože nejenom myšlenky mění, ale i to, jak ty myšlenky je schopna vtělit ve skutečnost. No, to jsou ideje, které se nějakým způsobem zhmotní, anebo ne. A protože už těch ideí tady bylo celá řada, tak si myslím, že bychom měli být schopni nějakým způsobem je dovést do reality. Děkuji vám za pozornost a ještě si tu výstavu prohlédněte.